did it for longer last time. Sure. But the first time, it's because it was the longest, I think, so. Ten byl, no. Teď to máš těžké. No, ty. No, teď to nemáš prostřed, no, tak jeď. Tak pojď. Pomalu. Pěkně se narovnej nejdřív zase. Tak, jak jsme říkali, více vyrovnej. Tak. A začni dýchat, pomalu. Tak. Soustřed se, jak ho máš pod sebou. Jeď dál, jeď dál, jeď dál. Jela, ty už jsi jak na tom, na snowboardu. No, pěkně, najdi si ten bod a do toho se vracej. Pa krásně. Tak a dýchej. A soustřed se jenom na tu desku pod sebou. Tak, dobře, dobře. Málem vyrovnala. Tak a ty se uklidni, uklidni to. Perfekt. Dobrý, krásně. Dobrý. Nádhera.